Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechejte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Ahoj, tady je Račníš a já vás vítám u Party and Friends. A to je pořad, ve kterém se pomocí karet padlý anděle podíváme na přátelství, spolupráci a na to, co můžeme vlastně v této oblasti vylepšit. Co tam můžeme změnit, vyčistit, uklidit. Tak, já se tady budu chvilinku míchat karty. Samozřejmě padlý anděle jsou k dostání také na The Game Crafter. Popisku videa naleznete, takže si můžete koupit pro sebe padlé anděle a vykládat s nimi. Tak, Garmon Bozia, čím vylepšit přátelství? Tak, tentokrát mi pod ním chodí až příliš mravoličný, mravokárný pohled na toho druhého. Úplně mi chodí, že v momentě, kdy vy vstoupíte do přítomnosti nějakého svého kamaráda, kamarádky, přítelkyně, přítele, cítím to i teď trochu v partnerství, tak jako kdyby tam s váma vstoupila nějaká jeptiška. Jako kdybyste ji měli za zády. Takovou tu, kterou znáte z filmu o četnících, o Luisi de Finesovi, jak vždycky tam má ta jeptiška takhle, ta byla sice veselá, ano, ale která představuje jakousi mravoličnost. Ten Garmon Bozia říká vlastně, že abyste něco vylepšili v tom přátelství, tak potřebujete zanechat takovýhle jako moralistických pohledů na věc. A asi je teď důležitý začít hovořit otevřeně o potřebách, které máte. Jo? Nebo potřebujete hovořit s tím, nechat toho druhého povídat o těch věcech bez nějakého posuzování. Jo? Třeba by vám kamarádka ráda řekla, že teď byla nevěrná svému manželovi a že se cítí velmi osamělá a že se zamilovala a zároveň prožívá krásný románek s někým a vy tam máte teď být jenom v roli toho pozorovatele, nikoli v roli toho, kdo řekne, se zbláznila, ne, okamžitě toho nech, prostě jako vrať se ke svému manželovi a buď poslušná a hodná, že jo? Ne. Tak ten Garmon Bozia teď chce, abyste se naladili na tu druhou osobu a zkusili se naladit i na to, jestli ve vašem životě čirou náhodou není nějaká podobnost. Nemyslím teď v tuhle danou chvíli, ale třeba tam je nějaká zkušenost, která by tomu druhému pomohla. Víš, Naďo, mi teď chodí říct, když mě bylo 20, jako je teď tobě, tak jsem měla zkušenost, jo, cítila jsem se ve vztahu přesně jako ty. Pravda je, že jsem nevěrná nebyla, ale měla jsem dojem, že mi ten život končí a že jsem strašně nešťastná a že spáchám sebevraždu. Měla jsem strašný strach, že to udělám. Možná je dobře, že jsi to dovolila. Možná, že je dobře, že jsi dovolila teď udělat tenhle ten krok. Takže ten Garmon Bozia, jak vidíte, nechce po vás žádné pranýřování toho druhého za to, co ten druhý udělal nebo neudělal. Chodí mi, že i teď bude hodně důležité v tom přátelství sdílet takové zkušenosti. A pokud tam nejsou pokud tam není tento typ těch zkušeností, nebo tam není nic takového, o čem bych teď hovořil, je docela dost možné, že s tím druhým máte sdílet nějaké pikantní představy, které máte. Dvě kamarádky na pláži, rozprávějící o tom, jak se jim líbí tam ten plavčík v upnutých plavkách.
třeba. A je tam potřeba teď v tom přátelství schodit tu mravoličnost, takovou tu čistotu, a je tam potřeba trošičku víc té sexuality. Aby se tomu vztahu teď vrátila, padá mi tady krystal na zem, aby se vrátila do vztahu jakási jiskra. No, možná, že odpadne něco jako ten krystal teď tady z toho stolu. Jo? Možná, že tím zmizí z toho vztahu taková jako iluze čistoty. Iluze... A říkám iluze, protože stejně je to tam v tom obsažené. Ten Garmon Bozia nás učí vlastně vnímat sexualitu jako čistou. Chodí mi totiž pod ním to, že často si ty věci komplikujeme tím, že do té sexuality přimícháváme lásku. A nemyslím to teď tak, že by bylo špatné mít sex s někým, koho máme rádi, tak to vůbec nemyslím. Myslím to tady tak, že sama sexualita o sobě je čistá. Že je to krásná energie. Sama sexualita o sobě. A ten moment, kdy máme potřebu k tomu přilípnout tu lásku jako podmínku, pak je to znamení, že vnímáme sexualitu, sex, jako něco podřadného a špinavého, co si nezaslouží naši úctu, pozornost a vnímavost. Takže ten Garmon Bozzi, jak vidíte, tak vlastně teď vyzývá, abyste do toho přátelství a nevnášeli takové jako předpojatosti, předsudky, ale aby tam byla teď lehkost, hravost, která třeba umožní to, že půjdete, nevím, s kamarádkou do sauny, což byste za normálních okolností neudělali, co kdyby vás viděla na to. Nevím. Vymyslete si tisíce jiný případ, jo, jak to jde dát do praxe. Jo. Možná vám to dovolí doporučit kamarádce nějaký dobrý vibrátor, který máte, a vy víte, že ona by ho potřebovala. Protože je nešťastná, neuspokojená. Možná byste s ní mohli sdílet zkušenost třeba použití vajíčka. Nebo byste možná rádi pozdíleli zkušenosti z tantrického semináře, na kterém jste byli. Nebo a tak dál. A já cítím, že ten Garmon Bozzi je tedy jako průvodce, že vlastně není účelem nějaká hrubost. Může tam samozřejmě proběhnout, jako, ale neznamená to, že to je špatně. Já to cítím teď, že to je dobře. Ještě se hladím, co mi k tomu přijde. Některá přátelství mohou vzniknout na základě silného sexuálního prožitku, který máme s tím druhým. Který se třeba už nikdy nebude opakovat, ale položí solidní základ tomu přátelství. A chodí mi to, že tam je někdo, kdo by velmi rád zahodil tu možnost toho přátelství, jenom proto, že s ním přece měl už něco. Takže i slevit v těch moralistických požadavcích sám na sebe. Jo, tak jsme spolu něco měli a teď to je prostě krásný přátelství. Garmon Bozzi se ptá, kdo všechno by mohl být tvůj přítel? Mohl by být tvůj přítel kazatel? Mohl by být tvůj přítel učitel? Mohl by být tvůj přítel kněz? Mohl by být tvůj přítel herec? Mohl by být tvůj přítel pornoherec?
Mohla by být tvoje kamarádka modelka? Mohla by být tvoje kamarádka cukrářka? Majitelka erotického salonu? Pro jaká všechna přátelství otevřete teď svoji mysl? A cítím, že teď jde to otevřít tu mysl, jenom tu mysl. Teď ještě není potřeba otevírat srdce. Ale je potřeba udělat nejdřív prostor v mysli pro to, kdo všechno by se mohl stát mým kamarádem, přítelem. Otevřená mysl. A otevřené srdce potom už jde a následuje. Takhle to nechám. No a my se uvidíme příště. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.